Co všechno v dnešním díle uvidíte? A ty už ne. Tohle už nevybírá. Já počkám na tebe. No, jsem tu. A máš sekírku? Jo. Zničí tu česku. Aha. Obě dvě? Jo, obě dvě. Vidíš, tím pádem jsme ho nenasrali. A můžeme jít. Ale počkej. Já tu položím tu truhlu zpátky a dáme tam bordel, co nechcem. Teď. Huga čaga, huga čaga, huga čaga, huga čaga, huga čaga, huga čaga, huga čaga. What the fuck? Čau. Čau. Tak my vás vítáme tímto při dalším díle z Hexitu. No a tohle je díl číslo 8. A tady ten blázen, podívejte, co zrobil. Já abych vám to ukázal ohledně toho, jak to tu celé... No, včera jsem trošku hrál za kamerou, tak začíná se pouštět stopky, dneska máme středu, 31. srpna, je tu hodinu odpoledne, tak stopky běží a trošku jsem tady osvětloval a Sleny jsme tady ještě předtím, než jsem osvětlil, tak jsme tady postavili tak takovou tady zeď. Vidíte, jak on to tady osvětlil. A tady jsme postavili taky plot kolem dokola celé. A teďka ještě před natáčením jsme tady udělali takové stoupliky. Myslím si, že to je dál líp. Mě předtím to bylo, že ten plot vedlo vrchem, a vedl takhle i spodem. To je ten stejný, takže to se jim moc nelíbilo, takže on ho potom napadlo udělat to takhle. Myslím si, že to vypadá mnohem líp. Tak. A já jsem si dal před natáčením jsem si dal vypalovat. Iron do velké naší pece. Mm-hmm. Tak ukáž, kolik toho tam je. Tak. Je toho tu dost. Kolik jsem toho dal? Co těžil jsem mimo kameru a dohromady jsem měl půl staku iron bloku. Taková škoda. Tak jo, ale co dnešní díle budeme dělat, tak Lenny? Co budeš dneska dělat? No, aj. Dneska budem dobývat nějaké dungeony, tak. Tak. Tady už jsme trošku hráli, Lenny tady něco naskromáštil. Toliko. A potřebuji ještě toto a toto vypalit, takže ještě tohle dvakrát. A uděláme si jeden přístroj a ukážeme vám, co to robí, ale asi se půjdem vyspat. Mm-hmm, tak počkej jenom ještě chvilku. Já jdu do domečku. Norma. Tak. Ať to je domečku. Jo, tak počkej na mě. To jste, myslím, viděli už v minulém díle. Jo, viděli to. Tak já se jdu napít, takže na chvíli čekejte. Jasně. Tak ten blázen zase odešel. Jo. Jsem zpátky. Byla rychlovka. Tak já mám kuchyň hned u pokoje, takže... Je to. Ještě půjdeme zpátky. Jinak, kdybyste se ptali, co to je za mod, tak to je Tinker Construct. Mm-hmm. Moc. A ještě potom budeme potřebovat tady tu tyčku. Trošku plný. Tady to, co mám v ruce, tak to ještě musíme vypálit. Mm-hmm. No, už vypálit. Ani. Jo. Tak. A teď snad budu doufat, že jsem se trefil do té tyčky, co má být. Kolik jich potřebuješ? Dvě. Tak to už máš? Tak a teď, když naberu tyhle věci, co jsem si dal tady, když udělám toto, tak tady dám dvě. Tak, tady máš jednu palicu.
A můžeš na to dát třeba z diamanty, redstone a tak, a třeba z diamanty, myslím, že je durabilita. A redstone je něco jiného, o tom, to potom ti... Dury. Co? Pojď tady trošku níž. Tam nejdu, tam jsou bubáci. Já jsem tady jenom. Jo, a třeba se... Kopi... O. Jo tak, hele. Aha, to se nelíbí. Takže... Sakra. Čukro, že jsi dobrý. Já jsem ti říkal, tam chodíš tak nízko. Je, tam jsou ti lepší. Jdu tam. Je, co jsem dostal? Pomoc. Dobré. Tak. Tady je ještě creeper, tak já ho ještě zabiju. Mhm. Je, dostal jsem zase nějakou sekeru. Tak asi půjdem nahoru. Já, nějak počkej. Se vyškrabu nahoru. Jasně, já taky. A tak se dá fajně prostě těžit a můžem si takhle kopat nějaké místnosti. Tak to je dobrý. A kolik to vydrží? To nevím, kolik kopnutí, ale vždycky se to dá opravit prostě... teďka nejsem si jistý, ale podle toho, čím to máš, z čeho to máš, tak myslím, že z toho. Takže z ironu myslím, že se to mělo opravovat. Mm-hmm. A když na to dáš ještě třeba redstone, diamanty a tak, tak to ti dá jináčí efekt. Jo, tak jdem uklidit asi ty věci a jdem nějakých těch dungeonů. Tak, já si tady odklidím ty blbosti, co patří k tomu. A tu sekerku, tu palicu si dám do baráku. Jo, já taky. Třikrát jsem kopl a mám půl staku. Taky. Já jsem třikrát kopl a mám půl staku redstone. Já si dám tady do výlohy. Hammer. Tak. Asi tady dám už ten bordel, co mám v inventáři. Mm-hmm. Tak, jak jsem tady včera za kamerou osvětloval, tak jsem zjistil, že tamhle je nedobitý skeleton spawner, tak pojď. Za mnou. A je to tamhle ta cobblestonová stavba nahoře. Je. Yeah. Pomoc. Co je? Vařití. Počkej. Ne, počkej, no tak. Tady má tady ten hák. Já jsem bohužel o něj přišel. Takže. Tak jo, a tady to je ono. Takhle někde seš. Šplhám. Máš topče? Jo, kolik máš těch torčí? Já, stack. Ne, to potom stačí na nějakých těch dungeonů? Jo, někam půjdem, počkej, já se tak podívám. Počkejte. Myslím, že tam, když jsme u toho hradu, tam, kde se, tak tam byla ještě, myslím, jedna věž, kterou jsme nedodělali. U hradu? Jo, jak jsem tam byl. Tak počkej, my půjdeme možná nejdřív sem, jak jsou tady ty dungeony v tom zimním biomu, co máme tady, jakoby pod tím barevným lesem. Tady se páš, tak to jsou taky nějaký. Počkej. Uhradu. Jak tady jsem se koukal, tak nám spadnul meteor. Takže máme meteor. A uhradu nějaká věž. Tady žádná věž není. Tady možná něco. Ne, to ne. Jsem zpátky. OK. A teďkom si šel kaj? Já jsem ještě ve vesnici furt. No tak pojď už, ne? To je spawnru. Počkej. Já jsem koukal na minimapu, tak kam jsi šel? No jsem za tebou. Pošuk. Tady. Tak, no já tě vidím furt. Tak.
Já bych sem šel možná tady do toho zimního biomu, ne? Co je tady jako vynalavo? Jde mi taky, se ptáš na minimapu, spousta toho neprozkoumaného. Víš třeba tohleto, co to je? Aha. Chceš si na něco zaspomínat? Na co? Pojď za mnou. Hej, vidíš, tady třeba studna takový. Tak můžeme jít do té studny. A je tam něco? Jo, tam jsou redstone takové ty blbosti. Gold a tak. To necháme, ne, já chci spíš. Nebo je tam nějak... Jo? Bude tam nějaký dungeon? Tak. To by ta... Nevím, ale ta lava by se na tebe vylila. Jo, tak počkej, tady něco je. Tu je. Počkej. Já chci někam dojít a nevím, kde to bylo. Pojď tady je. Počkej, já něco hledám, jedno místo. Co hledáš? Uvidíš. Si nejsem jistý. Ale někde tady jsme začínali, si myslím. Mám pocit, že jo, no. Někde tady to bylo. Ale někde na nějakém stromu, jestli tam ty myslím. Mhm. Tak. Já proskoumám tohleto. Tyhle místa tady. Vogo, co se tu změnilo? Tu měl být nějaký strom, na kterém jsme stali a on tu není, jo. Možná jsme zkoumali co? A nebo to bylo tady na druhé straně. Počkej, jenom se podívám. To ne, to už je moc daleko, ne? Právě, že my jsme na ten strom normálně stáli. Nevím, já... Ty koho jsme třeba skáceli, víš co? Uvidíme. Tak. Co už opět na video. A tady teďka, když půjdeme rovně, tak bychom měli dojít k nějakému dungeonu. Jo, tam je. Vidíš ho? Co toto? No. To není dungeon. Tak co to je? Dungeon je velký a ne je taká pití hvězdička, kde nic není. Ne? Nic tu není? Pak to nic není? To je věž dolů. A jak půjdeš potom nahoru, když ona se zničí? Prokopem se. Ani mě prostě zase řekni, jo? Co to bylo? Pohodě? Co mi hodil? Fire protection. Mám. Jo. Tak, kde má sedíš, ne? Nič. Už. Já zabijím, ty nič. Jinak enchantoval jsem si věci. Za kamerou. Šmejde. Ty krosu. Ty jsi skočil ještě o patro níž? Ne, mě tam schodili. Hodně dobrý, no. Jdiš to, prosím tě. Já bych ještě... Nahoře jsi to vyloutoval? Ne, protože jsem spadl, tak... Počkej. A co je tady to za blok? Ale knížka, toto? Tak keřík. Hodí se na něco? Jo. To je, z toho je aluminium, velmi průběr. Jo. Moje. Já, podívej se tam. Ještě sami něco, já rudíš. Jo. Počkej, ale to už je asi konec, ne? Není už náhodou? Já jsem prostě něco řekl. Ačkej.
Já se jdu podívat nahoru. Tak už to končí, tak už schodiště není. No. Tady už jako nahoru. A tam jsou pavouci. A oni jsou bugnutý. No fakt, že jo? Tak nic. Tak jdeme nahoru, no. Takhle máme dio, no. Aspoň. Pak tady někde budou pavouci nahoře, jo. Mě to nevadí. Slyším. Mě nic neublíží. Mě taky už teďka ne. No, takže jsme si prozkoumali další věž. A to dá, aby se takhle ty věže generovaly směrem dolů, nebo to je nějaká chyba? Dolů? Oni jsou, ani některé dolů. Jo? A některé na, do výšky. A tady nic. Hele, lootovací kytky. Kde? Tu. Máš? A jo, to je ta. Tomu říkám lootovací kytky. A oni dokonce je svítí. Kam teďka? 104, 67, minus 132, takže TP 104, 67, minus 132. Můžu portovat? Aha, počkej. Jako, čekaj, já jsem se trošku, jsem se blbě portnul. Kde jsi? Já jsem jakože v tom hradu, ale trošku pod ním. Co jsi vykopat? Jo. Dobře, jo, už mám ten výlez. Počkej, hnedka, budu, jen tady mám creepera. Můžu? Zmátku. Tak tu jste mohli vidět v minulém díle ten hrad, myslím. Ale určitě. Jo. Tak, a teďkom ty věže byly na jakou stranu? Netuším. A tam jsou ještě do Lexby. Tady, myslím, pojď. Počkej. No. Bacha, skeleton. Au. Řekla jsem ti bacha, skeleton. Jo, už tu věž vidím. A to je ta rozbořená, kde jsem umřel, nebo ne? Ne, to není právě, že ta rozbořená. Ale já nic nevím. A už jsme to byli. Jo, a už jsme to byli. No to je jenom první patro. Dál jsme nebyli? Ne. Kdyby jo, tak byla by rozbořená. A jo, tady jsou ještě dokonce i věci. Jestli pro ně. To jsou tvoje. Fakt? Myslím. Za to už, když to prostě ty spawnery. Fakt, že by to byly moje věci? No jako já bych se nezlobil, ale... Jo, to jsou vlastně moje věci. A no, výborně, toče. Tak ty zabijej, já jdu ničit. A vždycky, jak uvidíme, že nad náma už je plná podlaha, tak nebudem otevírat tu česku, ale zničíme ji. Víš proč? Proč? Tím pádem nenásereme toho bose. Rozumím. Já jsem na to právě že zapomněl, že já to takhle jsem dělal. Co si vezmu? Počkej. Já vyhážu. Na věci, co nepotřebuju. Tak, můžeme. Počkej, no. Jdeme. Zaprosím ty šmejdy. Snažím se. Au. Hajzle. Dobrý, ještě můžeme. O, tohle beru. Počkej. No a ještě můžem, takže... Tak.
To teďka chodí. Chceš vodu? Ne. Oh. Skeleton. Kde? Za tebou. Dobrý, spadl dolů. Čekej na mě. Čekej, ještě můžem. Jo, já jsem si tam ty dia vzal. Dobré. Tam byly tři dia. Čekej, tak nevyberem to všechno. A ty už ne. Tohle už nevybírá. Já počkám na tebe. No, jsem tu. A máš, máš sekírku? Jo. Zniží tu čestku. Aha, obě dvě? Jo, obě dvě. Vidíš, tím pádem jsme ho nenasrali. A můžeme jít nahoru. Ale počkej, já tu položím tu truhlu zpátky a dáme tam bordel, co nechcem. Jasně. Abychom mohli, aby tam ta, co je nahoře, víš jak. Jasně. Abychom měli věci ze zhora, než to bouchne. Aha. No počkat, tady to si vezmu. Ještě vám nechoď, prosím tě. A mám napsané v souřadnicách. Moc. Moc místa v inventáři nemám. Kolik máš ty? Na co půjde? Já zkusím ať... Nebo počkej. Je tam? Nevím. Je tam? Maximálně creeper. Není tu. Nevím proč. Nevím. Ale zrcátko beru, tohle beru. Tak asi dobrý, ne? Tak, a ještě jedna... Já spustím vodu, počkej. Spustím vodu. No, tak spouštěj. Tak tu. Já se podívám zatím na mapu, kde je ta další věž. Já, dobře. Ona jo, vlastně ona je zbouraná. No, to byla ta, co mi dala bouchla, ne? Ale mám další dvě, takže já si tam dám... Jo, to je. Věže. Ještě to ani je tako dolů, ta voda. No tak se spustí, já půjdu hnedka za teplou. Jsi dole? Jo. Tak já se k tomu portu, jo? Můžu? Jo. Tak. Veď mě. Tam. Počkej, ještě pavouk mě tady obtěžuje. No, kde jsi? Tady, otoce. Že? Tak, veď. Jdeme přes vás? Jo. Hele, kdo pak to tam je? Skeleton. Jdu na něj. Já jsem si ho chtěl přitáhnout. Tyhle, to má nějaký boost. Jo, co to bylo? Lenny? No? Taháš mě za sebou. Díky. Já rád. Ty jsi dobrý, a jak se mám dostat já? Máš mít bloky, ohně. A kde je mám asi sebrat? No vždycky povinnost je mít bloky. Mě nahráváš, že nemám bloky v survivalu a ty máš teď pomluvit, že? Oh my God. A tak jsem tady, dvě věže vedle sebe. Jo. Yeah. Počkej, já jdu zničit. Můžu potnout? Jo. Tak, půjdem, já zadělám tuhle. Kterou? Pravo nebo vlevo? Jdem do tady té. Prava. A nejdem dolů, tam jsou šítské věci. Takže nahoru, jo? Jenom nahoru půjdem, ale tady ty spawnery zničíme. Snažím se. Tak, dobře. Skeleton. Zombík. Já, co to bylo? Skeleton, skeleton. Pavouk.
já jsem si zničil vodu. Hňupe. Tak počkej, já si zase vyprázdním. Já, mě se zničila voda. Aha. Já ji mám. Jo? Já mám vodu. Ok, tak však spouštíš ty. Oni totiž rozhodou odsaď ty šmejdi. Ani, máš bloky? Ne, tak... Zadělej prostě tě tam vchod, že oni lezou z té druhé. Dobrý. Chce mi to laglo? Je laky teď a teďka. Hle. Tak já už jsem nahoře. Jsi šel nahoru, že? Já, opatro. A dobře, zatím se to dávám. Díky tomu brnku. Hele, tohle beru. Water essence, tak. Si můžeme jít zase nahoru. Aha. Tak když tak zabije, já ničím. Tu už tu truhlu nevybírej. Ne? Zničte spadnu, prosím tě. Ne, já jsem spadl až dolů. Počkej na mě, prosím tě. Dobře. Čekaj prosím tě na mě, jo? Dobře. Bylo tam něco? Jo, dia. Ale to je divné, že na některých věcech to je a někde ne. Aha, ale počkej, tady ten černý věnek. Ten modrý meč, dej zpátky. A teď je nech ten černý. A já si beru tohle. A já se tady zbavím pobostí, jo? Protože on dělá problémy jenom. Ničí to server. Ničí to server. Prostě to udělá červený díru, se podívej na video od gamera třetí. Nebo od Goga? Od Goga. Kam se teďka šel? Opatroní ženom. Já tak čekaj na mě. Jo. Hodí se, když zničíme ty, ne? Máš z toho levely. Jo, počkej. Víš, to já nezabiju. Ale počkej. Sky si šel. Tam byl ještě nahoře ve stěně dia. Tak jsem ho vytěžil. Jsme dole? Jo, už dávno. Teď se jenom vykopat nahoru. Jo, počkej, ty jsi vlastně šel dolů, jo? No. Tak jdeme asi teďka do ty druhý, ne? Jo. Tak je na mě. Když budeme natáčet půl hodiny. Mhm. No to jsi mě musel podkopat. Tak jak se mám dostat já nahoru? Tak za tebou jsou plno bloků a... Myslíš, že mám plný inventář?
ty šmejdy malý. Ale kovadlina. Místo čeho? Já nahoru nebo jdou? To já, ty jsou blbý. Tak jdeme asi nahoru, ne? Nebo to ještě vede dolů? No nevím. Tak asi jenom nahoru, ne? A tady to vypadá, že už je konec. Tak už nahoru jdem, no. Tady jsme byli. Tady jsme byli. Tu jsme též byli. Čekám tak na tebe. To je všechno. My už jsme to prozkoumali. Fakt? Celé. Ty pičo, to je vysoko. Portuji, jo? Můžu? Co? Portout. Jo? Tak, asi se vrátíme domů. Co to je? To je ostrov. A je na něm něco? Jo, je. A co tam je? Počkej. No, tak můžeš jo, tak se zatím ahoj. Bacha, creeper. O, oh, tu ten dobře odlít. To je slime ostrov, ale tu by měly být slimeové. A voda. A to je náhodně, jak se... A já slyším slimy. A slyším jich dost. Nejsou pod báva? O! Co? Co to je? Aha, no, to je tam. No to slyším ten strom. Já jsem si říkal, že tady slyším slimy. A co to zelený je co? Ty a ty zelený bloky. Slime blok. Tak to berem, ne? A místo čeho já mám plno. Já zapním ten prázdný blík. Jak dolů? Počkej, já mám perly. Já mám celkem dost perel. Ani? To já taky. No? Tak já se hodím, tak já se hodím perlu, ne? Ok. No tak hoď. Žiju. Půl HP. Mě to neportlo. Je to hoď ještě jednou. Já už jo. A tady byly dia, myslím. Kde? Nechceš dát zase den? Můžeš dát den. Já jdu vytěžit dia. A ty máš příkazy. Ahoj. Tam najdu na ten strom pro tu hvězdu. No. Tam nechovat, ale... Když se možná hodila menší pomoc. Kde se telefon? Mko a... 314... 312, 86, ne? Je, co to bylo? Hvězda. Tp... Minus 312, 80, 16. Aha, to jsi. Jo. Au. Můžu potnout k tobě? Jo. Já, ty jsi tu udělal schody. No. Aby ty vesničani mohli vypadnout. Tak se asi nemáme s pánem to ukončit, ne? No. Dneska to bylo úspěšný, díky tomu brnění, jak jsem na tom. Jsem v pohodě, takže díky tomu se ani jednou nechci, to jsem rád. Kam jdeš? No jenom něco dám na... Já si pojím čantu, honey. No, a, co je to... A co je dobrý Ender Giant Sword? V čemu je? Co? Ender Giant... Jo, to? To když klikneš pravým, tak ne... to je jako štít, takže...
Skeleton za tebe nemůže a tak. Jo tak. A... Crack Norid Helmet z Protection 2? Nevím, jak to vypadá. Takhle. A Meteorit chestplate mám. Jo, Meteorit to ti přitahuje jak bloky k sobě, když máš plný inventář. A já si dám Power, si dám na pětku. Dám si Punch 1. Já si dám tady na to něco. Flame. Určitě Unbreaking. Ale trojku, Unbreaking. Stačí, ej, on legí abou, já ho mám ještě jednou. No. A on střílí dva šipy. Já mám zase krystalbou. A ubere ti jenom jeden šip. A dám si tam určitě Infinity. A to už nemůžu, že snížíme Punch. A my toto chci Infinity. Headshot. A kde mám ten flame? Na luk. Jo, však jo. Enchant. Oh. Teďka mám drsný luk. A má plno. Lenny? No? Mám plný inventář, pojď se prosím tě zpátky pro ten luk. Počkej. Nebo pro něco si pojď. Lenny, zatím jsem zahodil tady ten kombo. Tak. Hey. A já si sem dám, počkej. To je, co jsem si naenchantoval. Co máš, taková mačeta, vole? Co, tohle? Co, jaký máš na tom? Infinity, já jsem chtěl tež Infinity. Aha. Díky. Jak se to do toho dává dovnitř? No, otevřeš to shiftem. Jo, shiftem, no. A dáš to tam normálně. Jo. A zavřeš to shiftem. Dobré. A jdu si vyklidit inventář. A pojď to ukončit. Mhm, počkej. Bo už budeme mít 40 minut. Je, tak může být trošku další díl, ne? Jo, jako jo. Tak. Máš tady máš pou, jo? Tak. Je to, co jsem všechno měl. Tu ještě, když tak natoč. Tady ta krajní. Pěkný, ne? No, tak ty se ti podívat do té tady té druhly. Co tu je? Tu? Ne, tady. Nic. Oh, přesně. Legi Mental Pickaxe, na co to je? To je normální pickaxe, akorát z jiného prostě materiálu. Jo. A tady toto je dobré. 42 dia jsme si přinesli. Je! Co to tady dělá? Necháš mi ho skeletona? Aha, to byl tvůj? Hej. Já jsem si říkal, že se tady spavnul. To je ta kost, co mám. Oni tě chrání, když někdo do tebe útočí. Jo tak, tak jen to ukončit. Takže zase doma, počkej, protože mám doma metře. Jeden v ruce, jeden na zádech. Jo, to je to, co jsi měl poslední v tom, v ruce. Takže když já teďko mám krumpáč, o. Díváš se? No. A dám tam teďko meč, tak tam mám krumpáč. Jo. Dobře, takže já mám dva meče. Tak jo, nějak mi to teda právě všechno ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to vám zapomněte o hodnoti, rádi si vaše hodnocení přečteme, dneska mě to hodně bavilo. Co tebe? Protože si neumřel. No, přesně tak. No, takže my to teď končíme a v dalším videu se uvidíme, lajkujte, odebírejte, komentujte a zatím čau. Čau.